Sme späť a pokračujeme v novinách o 17:00 na najvyššej úrovni. Presne tak. Pri poslednej návšteve to už vyzeralo, že si český a slovenský prezident neodovzdajú štátne vyznamenania. No už je to inak. Áno, český prezident Václav Klaus udelil slovenskému kolegovi najvyššie štátne vyznamenanie Rád bieleho leva. No a prezident Gašparovič zas udelil českému prezidentovi Rád bieleho dvojkríža. Jedno oko nezostalo suché a všetci sú šťastní. Prezidenti si vzájemně předali vyznamenání na místě, kde se před 21 lety rozdělilo Československo na dva samostatné státy. V brněnské vile Tugendhat. Českoslováci preukázali medzinárodní kultúru, že si dôstojne vážia svojich susedov. Předání státních vyznamenání provázel od začátku obrovský chaos. Novináři, kteří museli přijít povinně ve společenském oděvu, se na zástupce tiskového odboru Pražského hradu oprávněně rozhořčili. To je vlastně nejvýznamnější krok, který ti prezidenti udělali v poslední době. A vy to tady máte tak chaoticky zorganizovaný, že prostě my to nemáme natočený. Takhle roztřepaný záběry uvidíte večer v televizi. Slavnostní předání státních vyznamenání bylo zakončeno přípitkem. Při něm se Ivan Gašparovič dopustil společenského lapsusu. Z číše se napil dříve, než si přiťukl s Klausovým kancléřem a dalšími významnými hosty. Před vilou Tugendhat se shromáždili desítky lidí, kteří přišli vyjádřit svůj nesouhlas. Já ti moc děkuju a protože si tě taky nesmírně vážím, tak ti dám tady malého Kašpárkoviče. To máš za to, že jsi takový dobrý kamarád. Z Brna pro televizi Joj Bedřich Prokop. Aj keď sa to nezdá, nebolo to nakrúcanie nového sitcomu, ale poďme späť na Slovensko. Ani v pomerne pokojnom mestečku, ako je Dolný Kubín, sa už nemusíte cítiť bezpečne. Dnes